V minulém díle jsme si ukázali axiomy teorie množin a jak je lze použít na konstrukci konečných množin či některých velkých množin. Nicméně cílem teorie množin není jenom schoumat množiny, ale zakódovat do jazyka množin celý matematický vesmír. O jednom základním matematickém objektu pojednává tato kapitola. Jde o kartéřský součin. Ten by se dal označit jako mezičlánek. Mezi formálním světem a dalšími objekty, jako je rovina bodů, párování, funkce, uspořádání či orientovaný graf. Původně jsem měl v úmyslu ukázat obě části v jednom videu, kapitole 10, ale postupem času se tato kapitola jednak poněkud rozrostla a za druhé musím uznat, že jsou obě části poněkud nezávislá témata. Proto jsem desátou kapitolu rozdělil na část A, ve které si ukážeme, k čemu je kartéřský součin dobrý, a část B, kde si ji sestorujeme ve formálním světě množin. Musím se přiznat, že samotné trochu divné číslování kapitol je částečně kvůli mojí lénosti, kdy se mi nechtělo přečíslovávat kapitoly v už dřív připravených videích. Současně se na to ale dá dívat i tak, že není úplně jednoznačné to správné pořadí částí A a B, Určit pořadí těchto částí pro mě totiž taky bylo určité dilema. Rozhodl jsem se začít aplikacemi, které mi přijdou o něco zajímavější, ale během sledování si hold budete muset představovat, že kartéský součin už je něco, co ve formálním světě žije a proč tomu tak je, se dozvíte až v dalším videu. A nebo si klidně můžete tohle video teď pozastavit, například si prohlédnout část B o tom, kde se kartéský součin vezme ve formálním světě teorie množin a až potom zjistit, k čemu taková věc může být dobrá. V tomhle videu začneme definicí, co kartéský součin znamená. Vezmeme si dvě množiny, A a B. Kartéský součin A krát B potom je množina všech možných uspořádaných dvojic, kde první prvek je z množiny A a druhý prvek je z množiny B. Uspořádanou dvojici zapisujeme v kulatých závorkách a kartéský součin jako A krát B, kde krátce značí křížkem několitečkou. Pro přehlednost můžeme množinu A zapsat do sloupce, množinu B do řádku a prvky součinu nakreslit do tabulky, kde sloupce odpovídají příslušným prvkům množiny A a řádky prvkům množiny B pozorný divák si může všimnout dvou věcí. Jednak je celkem jasné, proč se kartéskému součinu říká součin. Opravdu se přitom násobí velikosti daných množin. Tohle je jedna z prvních definicí násobení, kterou žák na základní škole potká. Když máme pevný počet prvků v řádku a daný počet řádků, tak počet všech prvků je součin těch dvou čísel. V našem případě 3x3 3 je 9, kdo neví je medvěd. A za druhé je patrná souvislost s kartéskou soustavou souhradnic bodů v rovině. Když vynásobíme množinu všech reálných čísel s další množinou reálných čísel, získáme při naší vizualizaci celou rovinu. Jakýkoliv bod v této rovině pak je ve skutečnosti dvojice reálných čísel. Ty udávají jeho x a y-ovou Tomuhle přiřazení dvojic čísel bodům v rovině, se říká kartéská soustava souřadnic. Teď si to zmiňujeme jako jeden příklad použití kartéského součinu a taky je to vlastně historický důvod, proč se kartéskému součinu říká kartéský. Samotný kartéský součin má ale v teorii množin podstatnější postavení než jenom základ pro geometrii. Celé povídání o teorii množin jsme v druhé kapitole začali tím, že jsme měli dvě množiny a porovnávali jsme jejich velikosti pomocí párování. Pokud mezi množinami existuje párování, jsou tyto množiny stejně velké. Ale ve světě teorie množin doposud máme jenom množiny samotné. Slovo párování v tomto světě ještě nebylo vynalezeno. Abychom mohli porovnávat množiny i ve formálním světě, musíme definovat, kterému prvku světa množin párování odpovídá. Takže párování je formálně množina spojů Mezi množinami A a B. Co je spoj? Uspořádaná dvojice. Takže párování je podmnožena kartéského součinu A krát B. Samozřejmě nejen tak jaká. Párování je definované jako taková podmnožina kartéského součinu A krát B, ve které se každý prvek množiny A vyskytuje přesně v jedné dvojici nalevo. Neboli se nesmí opakovat a každý se tam musí vyskytnout. A podobně to samé musí platit i pro B tedy každý prvek B se dle definice musí vyskytovat v přesně jedné dvojici napravo. To je celá formální definice párování. Možná je ale překvapivé, že se pojem párování v teorii množin běžně vůbec nezavádí. Místo toho se pracuje s pojmem bijektivní funkce, který formálně znamená to též. Jak to? Běžná funkce je něco, co dostane reálné číslo x, zpracuje jej nějakým corečkem, třeba 2 minus x na druhou děleno dvěma, a vyplivne jiné reálné číslo, fx. Takže když do této funkce dosadíme třeba 3, vyhodí 2 minus 3 na druhou děleno dvěma, což je 2 minus 9 polovin, čili minus 2,5. Takové funkce běžně zakreslujeme do grafu, pro každou xovou souhradnici, třeba 3 spočteme hodnotu dané funkce, v tomto případě minus 2,5, a tu zaneseme co by yovou souřadnici. Takto projdeme všechny možné hodnoty a dostaneme podnoženou roviny, která typicky vypadá jako nějaká čára jdoucí zleva do prava. V obecném případě ale funkce jednak nepotřebují vzoreček a za druhé nemusí převádět reálná čísla na reálná čísla. Obecně můžeme mít funkci f z množiny a do množiny B. To se storučně značí takhle. A můžeme si tu funkci f představit jako krabičku, která kdykoliv dostane prvek množiny a určí z tohoto vstupu prvek množiny B. I z takové funkce můžeme se storit její graf sestorujeme kartéský součin a krát b a v něm pro každou xovou souřadnici najdeme odpovídající hodnotu funkce. Tak vznikne určitá podnožina kartéského součinu s tou vlastností, že z každého sloupečku obsahuje přesně jeden prvek. A zatímco se zatím tvářím, že graf funkce, tedy podmnožina kartéského součinu a funkce samotná jakási kouzelná krabička proměňující Ačka na Bčka, jsou něco jiného. Z pohledu formální teorie množin se jedná o jeden a tentýž objekt. Nejenom, že je funkce svým grafem jednoznačně určená. Funkce je totéž, co graf funkce. Rozdíl je jenom v pohledu, jak se na funkci díváme. Dá se tedy říci, že funkce, co by krabička, pracuje naprosto konkrétním způsobem. Dostane prvek z množiny A, podívá se na příslušný sloupeček a vrátí odpovídající prvek množiny B. Formálně je tedy funkce definovaná jako taková podmnožina kartéského součinu, která z každého sloupečku obsahuje přesně jeden prvek. Neboli se každý prvek množiny A vyskytuje nalevo v přesně jedné uspořádané dvojici. To je podobná podmínka jako napárování, Jenom s tím rozdílem, že párování vyžaduje totéž i po řádcích alias množině b. Každopádně je tedy párování jenom speciálním příkladem funkce. Je to taková funkce, která přiřadí každou hodnotu množiny b přesně jednou. Naší funkci můžeme opravit tak, že změníme hodnotu v posledním sloupečku. Taková funkce se pak nazývá bijektivní funkce a pro porovnávání množin se běžně dočtete o objektivních funkcích než o párování, ačkoliv v tom formálně není rozdíl. Vlastně bychom mohli označit za slovní hříčku to, že ta oblast matematiky, ve které se setkáte spíše s párováním než s grafem funkce, je teorie grafů. V terminologii teorie grafů bychom začli s úplným bipartitním grafem A krát B, Úplný proto, že mezi každou dvojicí a, a B vede hrana, a bipartitní proto, že A a B tvoří dvě partity tohoto grafu. To, co tady běžně nazýváme párováním a současně odpovídá objektivní funkci, bychom pak označili jako perfektní párování úplného bipartitního grafu. Perfektní proto, že párování v teorii grafu typicky znamená částečné párování, které nemusí pokrýt všechny vrcholy tak tím slovem perfektní dáváme najevo, že opravdu všechny chceme pokrýt. Dalším objektem z teorie grafů, který má úzkou souvislost s kartéským součinem, je orientovaný graf. V tomto případě začínáme s jednou množinou vrcholů V, kterou kartésky vynásobíme samou se sebou. Jednu uspořádanou dvojici vrcholů, třeba V3V1, pak v obrázku nakreslíme jako šipku z prvního vrcholu do druhého, tedy z V3 do V1. Celý kartéský součin by pak vypadal takto. Podnožina kartéského součinu potom může odpovídat jakémukoli orientovanému grafu. Orientované grafy tu ale nezmiňuju jen tak pro nic za nic. Pohled na kartéský součin skrze orientované grafy je mimo jiné docela dobrý způsob, jak popsat uspořádání? Uspořádání jsme si v kapitolách o originálech kreslili jako pořadí zleva do prava. Pořadí, ve kterém jsme si prvky nakreslili, mělo matematický význam. Ale i takový obrázek by měl mít formální význam. Tak se zkusme zamyslet, jak zakódovat uspořádání pomocí orientovaného grafu. Na konečné množině bychom mohli uspořádání popsat posloubností šipek od prvního prvku až k poslednímu, ale takový přístup narazí, když bude bodů nekonečně mnoho. Jaké šipky bychom měli třeba nakreslit v otevřeném intervalu reálných čísel od 0 do 1, když to chceme odlišit od všech možných jiných při uspořádání téhle množiny? Nemůžeme nakreslit šipky mezi jedním prvkem a jeho sousedy, protože zde žádné sousedy nemá. Pro každý bod najdeme jiný, který je blíž, ale vlastně to nakonec tolik nevadí, když se nebudeme snažit šipkami šetřit. Když bod nemusí mít bezprostředního následníka, tak radši z toho bodu nakreslíme šipku do všech bodů napravo. A naopak, do toho bodu povedou všechny šipky ze všech bodů nalevo. A nakonec budou šipky samozřejmě i mezi ostatními body, jenom už se nám teď nevejdou do obrázku, tak je tu nekreslíme. Když už něco funguje v nekonečném případě, není důvod to v konečném případě dělat jinak. Takže i u těch pěti bodů budeme mít nakonec šipek víc, než jsme si kreslili na začátku. Obecně takhle vznikne orientovaný graf, který jednak má šipku některým směrem mezi každou dvojicí bodů a na druhou stranu v něm nejsou žádné orientované cykly. Není možné jít po šipkách a dojít na to samé místo. A to? Je formální definice uspořádání. Tedy uspořádání je taková množina orientovaných hran, která udává pořadí mezi každou dvojicí bodů a neobsahuje cykly. Máme další formální objekt uspořádání. Takže i když se na různé matematické objekty můžeme být zvyklí dívat různě, tuhle mluvíme o párování, tuhle o grafu funkce, tuhle o orientovaném grafu či dokonce o uspořádání. Ve všech čtyřech případech se jedná jenom o jisté speciální případy podnožiny kartéského součinu. Dobré, ne? V části B kapitoly 10 se od aplikací kartéského součinu přesuneme k jeho implementaci. Formálně si definujeme uspořádanou dvojici a s axiomům se na samotný kartéský součin. Na sklep příště.